Čok lidičky, tak já vás zdravím z nádherného kraje. Jsou to Beskydy a je tady úžasné rehabilitační centrum Včeládne. Lara. A my pojedeme kousíček asi 800 metrů do Polárky, což je takové další místo, kde v minus 160 na 3 minuty chodíte jako do kola a má to léčebné účinky. Máte 8 kůr a je to prý super. A já jsem zvědav, zdali to goučko, kterým to teďka všechno natáčím, zdali to vydrží 3 minuty, tak jsem fakt zvědav, jdeme na to. Čeládna. Tak jsme tady, držte mi palce, dneska jdu po druhé, vy to uvidíte poprvé, minus 160. Odolnost proti zimě je nezbytnou součástí úspěchu. No tady je to ještě půl. Tak tady už je to další. Kolik máme? Můžete změnit i směr. První, kde vám je kosa, jsou nohy. Goučko ještě natáčí. Goučko natáčí. Cítím úplně kolena. Zuzanka to kameruje z druhé strany. Goučko drží. A už asi jde. Tak to je masakr. Přišla zachránat. Jo. Ale dobrý. Nejhorší kolena. A teď je ještě důležitý, musíte se trošku zahřát na kole a cvičit. Hej, ale kamera vydržela, dobrý. Co naděláte? No tak Zuzi, jak bys to zhodnotil? Bylo to super, skvělý zážitek. Spokojený. Určitě to pomáhá lidem, kteří to fakt potřebují, ale jak říkala paní, nemá cenu to zkoušet tak jako zhecno. A já jsem rád, že GoPro 6 vydrželo 3, skoro 3,5 minuty, minus 125 nebo 128? 125. Takže dobře ty, Goučko, dobře ty.